Od mikrofonu i před kamerou zdraví všechny správné fotbalové fanatiky. Mikuláš Tuček, ať už se díváte nebo jenom posloucháte, přeji vám příjemnou zhruba hodinku. Je pátek večer, čtvrt na jedenáct, v celku obvykle. Obvyklý čas pro mé natáčení, co je trošku neobvyklého, je, že zítra si vše stáváme a jedeme na hory na týden s rodinou, což znamená, že pátek místo v celku poklidné přípravy nebo poklidné práce a pak přípravy samozřejmě třeba víkendového preview, tak jsme zuřivě balili, půjčovali jsme se těch pět párů lyží, pak jsem je nemohl dát do, do, té rakve na střechu, kterou jsem neměl, protože jsem si ji přijel půjčit a tam je, pane Tuček, to je skvělý, jak se daří, chystáte něco o hrách, ne, teďka dělám fotbal, dobrý. Možná jo teda, ale tak jsme se hezky povídali a teď mi dali ty, uh, ty příčníky, jak jsem zjistil, že se to jmenuje, tak příčníky na auto a, a tu rakev. Eh, no tu jste ale neobjednával. No ne, když jsem objednával. No ne, tak, tak možná jsem ji neobjednával samozřejmě, to je, to je pochopitelně možné, čím špádem, ale všechno se dostalo do takového skluzu, takže úplně teďka, že bych měl jako super nálu na podcast, to nemám, protože uh, ještě toho musím strašně moc stihnout, ale říkal jsem si, že by byla velká škoda, kdybych... Uh, za a, kdybychom neuzavřeli to přestupový okno, který samozřejmě, pokud jste viděli uh, celý ten podcast, uh, ten livestream, tak asi to jako netrumfnu ty tři hodiny. Uh, ale nějak se to shrneme, nějak se to oznámkuje. Musím říct, že někde možná trošku upravíme známku. Uh, uvidíme. A uh, pak určitě chci vyhlásit soutěž o ty, o ty kopačky, což vám ukážu takhle která, který byly na Facebooku, u mě na Instagramu a na našem Instagramu Football Fanatics. Soutěžíme ty, teda vojedem pár kopaček, ale chtěl jsem po vás, chtěl jsem po vás váš oblíbený citát a s nějakým dovysvětlením, tak musím říct, že možná se to vyhlásíme na konci, že si to projedeme, že jsou to fakt některý jako hodně vtipné věci a vlastně by bylo škoda, kdyby to zůstalo jenom takhle k přečtení na Facebooku nebo, nebo Instagramu. Takže, takže tohle ještě kromě toho bych, bych se chtěl podívat na na preview víkendu teda alespoň toho Premier League, projedeme si FA Cup, ale musím říct, že to asi malinko si zobneme jen tak do Afkonu, který samozřejmě z mého pohledu jako fanouška Liverpoolu dopadl úplně nejhůř jak mohl, což znamená, že i Salah, i, i mané jsou ve finále, což znamená, že ještě v neděli večer budou hrát toho, jeden bude naštvaný, to ještě by se mohli pohádat mezi sebou, to by bylo úplně fantastický, takže... takže to, co jsem doufal, že třeba rychle vypadnou a budou se připravovat na ty ligový utkání nebo na utkání Champions League, tak to se opravdu nepovedlo. Na druhou stranu, tak máme prostě dva šikovní útočníky. A Luis Diaz dneska dorazil do tréninkového centra, už jsem viděl nějaký fotky, jak se tam objímá s Klopem a s Fandajkem, tak, tak třeba, je, třeba je rovnou nahradí. Takže to je takový plán na dnešní Večer, kdy teda samozřejmě jako správný fotbalový fanatech budu uklikávat takhle na, na... Já nevím, jestli jste viděli vlastně nový Light Sport, ještě jsme to neřešili, mají nový design, musím říct, že takový tmavo, velmi, ale ostře růžovo-červený. Musím říct, že se mi to hodně líbí barevně. Co se mi ještě víc líbí, je tady ta funkce, že konečně můžete nějak, nemusíte do kalendáře, jak, jak to de dementně, ale tady si můžete takhle posouvat i. V aplikaci je to, myslím, že ještě, ještě fluidnější. A tady koukám, že zrovna Sheffield United vede na Birminghamu, to je hezký, ale Manchester United vede v FA Cupu už na Middlebury eh, 1-0, tuším, že dával Sancho a Ronaldo nepomínil penaltu a Pogba si půjde brzo pro. Eh, Pogba hraje každopádně, což je, teda, což je teda velmi dobrá zpráva, samozřejmě těšíme se na to, Až tenhle chlapík zase prostě bude nastupovat a bude rozdávat radost i svými podezřelými akcemi, což, čehož on je schopnej. Čili teďka uh, úplně uh, než to, puma kopačky ano, uh, k tomu se dostaneme, to necháme asi, to necháme asi nakonec. konec. Samerikola. Já, já bych se, se vrhl na do toho přestupového okna, který byl nesmírně, nesmírně zajímavý. I díky Newcastle samozřejmě děkujeme, i díky Evertonu nakonec. Ale ještě předtím vás odkážu, máme na Facebooku Jirka Semela, ještě možná větší fotbalový fanatek než jsme my všichni, tak se psal přestupy co se týče série A, takže italské legy, a musím, že to je nesmírně, nesmírně deep, nesmírně, nesmírně dobrý a nesmírně dlouhý, takže pokud máte chuť si přečíst takový, takovou malou vojnu a mír těsně před spaním, tak je to ideální to nalistovat náš Facebook, je to zhruba tři příspěvky zpátky, Jirka Semela, náš italský dopisovatel, tak ta má samary. Takže my se teďka podíváme na, já to asi hodím semdle po, po klubech, Což je teda věc, kterou jsem nebyl úplně spokojený na tom streamu tady s tím tím, ale už teďka už to asi jako líp, líp, to řešit nebudu. A podíváme se a dáme si i známkování, který jsme dělali teda společně na tom, na, na streamu. Kdo nebyl, tak můžete asi celý to koukat, jako nebudete, ale mrkněte ještě toto video předtím. A musím, že to byla teda docela prča. Čili, uh... Arsenal asi rovnou jako možná nejzajímavější, který zažil neskutečný ságy. Za A teda se zbavil šesti hráčů. My jsme mu jako dali čtyrku, jo. A vlastně já si myslím, že by to mělo být přiméně, protože skutečně co se týče těch odchodů a co se týče těch odchodů hráčů, který prostě Arteta nechtěl, tak, tak odvedli vlastně fantastickou práci. Smizel Callum Chambers, který už tam jednou nohou nebyl, Seth Kolaštěnač je odešel do Marseille, Balogun hostovat, ještě někdo šel hostovat nějaký uh, to, jo, uh, Ansley Matland Miles, uh, který ho taky z nějakého pro mě trošku záhadného důvodu vlastně uh, jako nedostává moc šancí. Takže tyhle ty kluci jsou fuč, což si myslím, že jako arta chtěl, takže jednoznačně dobrá zpráva. A nakonec i Obmerang, který odletěl do Barcelony, pak málo letěl zpátky, pak nakonec tam zůstal a nakonec tam teda podepsal přestup. V jednom z prvních rozhovorů řekl, že prostě měl problémy s Artetou, nerozpitvával to nějak jako detalnic, ale evidentně, evidentně ty dva si nesedli. A manažer má fantastické, fantastické právo v takovou chvíli prostě poslat toho hráče do kopru, přestože to je vlastně nejvíc vydělávající hráč Arsenalu s nějakýma 350 tisíci librami týdně, které částečně, a teďka já jsem četl několik verzí, takže vlastně přesně nevím, jak to je úplně, jo. Jedna je, že vlastně eh, Obama, která rozvázal smlouvu v Harzenalu, což znamená, že, se vlastně, že ho vlastně nějak vyplatili určitou částkou, samozřejmě ne celou, a, a nebo se nějak podílej na tom, na tom, platu minimálně letos, na tom platu eh, v Barceloně. Takže jedna z tady těch těch, každopádně Arzenal to rozhodně neměl zadarmo, něco mu ještě určitě jako nadspou, ale asi to nebude těch 25 milionů plus minus, který, který by mu zaplatili za ten rok a půl smlouvy. Uh, co, je, co je samozřejmě problém a co už asi teďka opravdu je jako stokrát vyvařený uh, pitlík čaje je, že Arteta sice perfektně si pustil žilou, ale zároveň nikoho nepřivedl, ne, nepřivedl takže vlastně zatímco jako zahodil backup týmu, tak uh, nepřivedl nikoho do základu, nepřivedl ani nikoho na lavičku vlastně, takže Paul Merson musím říct, že to, že to schrnul velmi hezky, když řekl, jako, hele, když dá lakaze toho prvního góla, tak to bude v klidu a jako nic se nebude řešit. Ale jestli, jestli tu první spálí šanci a do toho Obama jak začne dávat góly, tak teda bude mít sakramentský problém. Takže teďka za mě je to jako zajímavý, vlastně do slabskej, ale šílený gamble, který teďka Arsenal hraje a na to, že, na, na to, že od toho čtvrtého fleka, jo, to se můžeme podívat a to je opravdu... Myslím, že uh, myslím, že to nemusíme jak rozpitvávat, ale že to, o to na toho čtvrtýho fleka bude teda, to bude tady ta možná Wolves. Brighton asi ne, teda v Lestru bych to přál, ale myslím si, že letos prostě má, má takový díry v té obraně, že to nekone, že to, že nebude hrát konzistentně. Takže tohle to jsou týmy, které se budou prát o, uh, o to čtvrtý místo teda Arsenal teďka to jako, jako zariskoval opravdu hodně. Ale když jim to půjde, možná, možná začne hrát Martinelliho vepředu, možná začne hrát Pepeho vepředu, já jako sám nevím, ale v tuhle chvíli má Lakazeta, který odejde, Anketiaha, který nebo Lakazeta, který ho možná chce a odejde, Anketiaha, který ho určitě nechce a taky odejde. Takže vlastně v létě bude potřebovat jako dva útočníky. Už se, už se dneska, dneska, se v drbech uh, o tom, že by, že by si měli říct nějakých 180 milionů na další posily. Ani bych se vlastně nedělil, ani bych se nedělil, protože budete potřebovat jako, budete prostě dva útočníky a, a to jako to vám půlku téhle částky může úplně, úplně sklidem s klidem sebrat. Takže to byla. To byl Arsenal, vrátím se sem a jsem byla fantastický okno Filip Coutinho, Connection s Gerardem, nesmírně zajímavý, nesmírně slibný, musím říct, už v prvním zápase měl skoro 1 plus 1, ve druhém se neprosadil, ale myslím, že to bude jako fantastický přestup. Lukas Dyně, výborný levej back, Robin Olsen, dobrý backup do brány. Martineze podepsali asi do 2027, takže teďka myslím, že mají jako vyřešenou, vyřešenou bránu. A Kalum Chambers, teda, což je jako kluk, kterýmu já mám jistý výhrady, ale uvidíme. Odešel teda mé target, kterýmu, kterýmu jsem dost jako fandil a vodešel El Ghazi, který vodešel do Evertonu, ještě než tam přišel Lampard a ještě než tam přišel Donny van de Beek a Adele Ali, takže myslím si, že tenhle ten jako ofenzivní chlapík najednou jako nebude ten, který ho si tam přivedl, uh, přivedl Frank a bude to mít, myslím, že to bude mít hodně těžký, myslím, že teďka musí skřípat zubama prostě, co se mu to stalo. Brentford, jednoznačný hrdina to uh, přivedl Christiana Eriksena, uvidíme samozřejmě. Jestli jsem to dobře pochopil, tak Spacemaker nebo s kardiosimulátorem nemohl hrát v italský lize, v Premier League, může Jenom, jenom, prostě jsem, jsem nadšený, jsem nadšený, jestli nastoupí to a bude hrát, tak budu naprosto nadšený. Uh, Brighton, Hove Albion, uh, já jsem vám neříkal ty známky, že jo, to jsem teďka trošku to. Arsenal teda čtyřka, já bych to možná na tři méně, ale, ale, taky to možná bude pětka, protože jestli se nebudou dávat góly a budou hrát 0-0. Tohle je věc, tohle je věc, věc vlastně, která na, tom byla, na tom byla taky zajímavá, že ten Arsenal má v těch výsledcích, jo, že má vlastně za Jeden, dva, tři, čtyři, v pěti zápasech v lednu jste dali přesně jeden gól a to ještě Manchester City prvního první, který byl vám ještě navíc úplně na hovno. Protože jste prohráli. OK, těsně City víme, že nakonec jim asi nepomohli nějak to, ale teda byl to taky zvláštní utkání. Čili vy máte šňůru vlastně čtyřech utkání bez, bez gólů. Pak... Pošlete jednoho jedno útočníka na hostování, druhýho vlastně vyhodíte, Yanga a nepřivedete žádnou náhradu teda. Takže jako jasně Vlahovič, chtěli ho, chápu, že za Izáka nechtěli zpadat ty prachy, ale teda je to, je to fakt. Už se k tomu nechci vracet, protože vím, že jako fanoušci arzenalu teďka musí škytat jako celou dobu, a, a to jako ne, nemám potřebu se potom vozit, takže uh, Brighton trojka nakonec jsme vybrali, protože vlastně uh, sice přivedli nějaký útočníky, ale nechali na hostování, jsem dobře pochopil. Burnley velmi jednoduché, úderné, uh, odešel, odešel, Chris Wood za těch teda 25 milionů liber, což byla jeho výstupní klauzula, což je vlastně jako dost dobrý biznis teda, jo, na v podstatě 30 letýho hráče, který dal letos tři A teda jako, že by se nějak brutálně měl lepšit, to asi si o něm jako úplně nemyslíme. Tak je to vlastně dobrý biznis. A myslím, že za půlku uh, při, přivedli Fauta Feghorsta uh, z Wolfsburgu, FFF, Uh, za, za teda dobrý prachy 195, tuším, nebo něco takhle, šílený čahoun a velmi, myslím, že má jeden gol ve dvou utkáních, jako v Bundeslize, což je prostě výborná. to Takže podle mě, podle mě vlastně, přestože vlastně ušetřili 12 milionů liber, tak... Uh, tak ne, nejsou tak oslabený, ale pochopitelně uh, budou to být těžké, no. Chelsea, nikoho jsme překvapený, že le, aspoň nějaký levej obránce, nebo krajní back prostě že tam nakonec nepřišel. Kristopelis uh, Pelis, nic nic zásadního, myslím, že jsme ani ne, neznali úplně ty ty, tak jsme to nechali na trojkách tady. Chelsea držíme, možná, no, asi je fakt, že ten tým jako je, dob, je dobrý, ale uh, ale asi jsme čekali asi jsme čekali přece na nějaký boost. Minimálně, minimálně na toho levýho obránce, kdy teda je jasný, že Chilwell bude, bude do konce sezóny zraněný. Everton je jeden z jedno z nej, já tady úplně se nechci opakovat, ale jeden z nejhůř vedených týmů, podle mě, který, jako jsme viděli za dlouhý leta. Protože, jenom zopakuju, Benitez tam šel jako velká ikona Liverpoolu, přestal prohrávat kvůli Dominiku Calvertu Lovinovi, i díky jeho zranění, teda musím říct, nedokázal vymyslet, jak to to. Uh, pohádal se s, uh, s Lukasem Dýně, toho teda jakoby vyhodil nebo prodali, přivedli mu dva nové krajní obránce a pak vyhodili Beniteze a na poslední den vzali, vzali Franka Lamparda, který si přivedl van de Beek, Bíka, který určitě bude chtít ukázat, prostě, že to v něm je. Adele Aliho, který určitě taky bude chtít ukázat, že to v něm je, akorát teda se všichni trošku bojíme, že to v něm není, protože mám pocit, že poslední sezonu a půl má asi jednu asistenci nebo něco takhle strašný čísla, strašný čísla na to, že uh, dneska to nějaký někde zmiňovali, na to, že Alex Ferguson, když měl Louise Van Hala v, v United, tak mu říkal, jestli někoho musíš podepsat, tak je to Dele Alí tenkrát. Dele Alli byl opravdu jako nejžhavější zboží uh, v Anglii a teď vlastně byste jako, teď byste ho v podstatě nepostavili ve football manageru. Líc nic zásadního, nevím, co se stalo, dvě méně tady asi na nějaké zásadně... Uh, ani to o Ferrade zase nepamatuju, tak to pardon. Lester nikoho, tam si myslím, že strašně potřebovali. A uh, uh, Liverpool. Liverpool vo, přivedl Luise Diaze v nesmírně šikovný křídlo uh, loni na Copa Amerika joint top score, dělil se s Lionelem Messim, vlastně se 4 góly jako nejlepší střelec celého turnaje, takže skvělý hráč, nejlepší střelec v tuto portugalské ligy, jako top, top talent, o který ho měl gigantický zájem Tottenham, ale nakonec, nakonec ten hráč podepsal Liverpoolu. Liverpool ho chtěl už v létě, Porto chtěl 60 míčů, tak to řekl jako nesmysl, teďka šel na nějakých 37 plus 12, něco takového zhruba. Když mu to opravdu dobře půjde, tak za ní zaplatí 50, což je podle mě jako naprosto v pohodě. A pustili nakonec, pustili trošku překvapivě Neka Williamse, což asi znamená, že teda Joe Gomez bude v případě, kdyby teda Alex Arnold nakonec nehrál nebo byl unavený, tak asi on naskočí na té pravý obraně. A Nathaniel Phillips odešel do Bournemouthu, přestože tam byly lepší ty lepší nabídky, ale nějak se s West Hamem to nakonec nedopadlo, ani nevím proč. Manchester City podepsal jednoho z gigantických talentů uh, Juliana Alvareze, ale protože je to útočník a letos prostě Guardiola s útočníkama nehraje, to víme, tak, tak ještě zůstane v River Plate na hostování a prodali teda Ferrana Torrense Barceloně na 55 milionů plus minus. Uh, Liber, což prostě <laughs> vlastně vlastně tu Barcelonu vůbec vůbec ale vůbec nechápu. A přichází Manchester United, které jsme, kterým jsme dali, co jsme jim dali Pět minus, pět ano, 5 minus. Uh, <laughs> za, za vlastně absolutní neaktivitu, přestože a to a jako to jsem tady ukazoval prostě, to je jasný v tuhle chvíli, ano, dobře. Pardon, jsem se překlik. V tuhle chvíli je Manchester United čtvrtý, ale přeskočí jej Arsenal, přeskočí jej Tottenham, když, když ty odložené zápasy. A bude to mít, bude to mít teda sakramentsky těžký. A celá ta, ta kauza je pro mě trošku záhadná. Co tam, co tam bylo nesmírně zajímavé, samozřejmě ano, Mason Greenwood, nikdo asi nemohl tušit, že něco takového vůbec jako by se mohlo stát, všichni jsou překvapení, eh, asi, asi je to gigantický průšvih. Řešili jsme to, řešili, jsme to v tom streamu, nemám potřebu se k tomu nějak jako vracet, teď to asi je na soudech a, a tak jako, nechci se k tomu vlastně jako, nepotřebuju to nějak komentovat. Akorát teda eh, pustili Anthonyho Martiala, to, což je jako oslabení asi velmi malý, to se shodneme. A pustili Donnyho Fandebíka, Fande Bíka, který ho v podstatě mu nenechali líznout, eh, ale odehrál 69 minut v Premier League a dal jednoho gola, takže já nevím, vlastně to jako není špatná to. A, ale díky tomu, že jim vypadl Mason, uh, Mason Greenwood, tak vlastně nemohli pustit Jesseho Lingarda, který, a teď nevím, jestli se to zaregistrovali vlastně, raněk řekl nejdřív, že uh, Lingard není v týmu, protože už nechce být v týmu, tak Lingard to na Twitteru řekl teda, hele, to jako, já jako možná chci někam přestoupit, ale že bych nebyl připravený pro tým. Tak to v žádném případě jsem profesionál, takže ho jednou smetl. A teďka Radník, Radník řekl, že uh, si potřeboval volno, že chápe, že je naštvaný A Lingard zase na Twitteru, ale já jsem si nechtěl brát volno prostě. klub mi doporučil, vem si volno, chápeme, že jsi naštvaný, Takže prostě dvě takovýhle jako velmi, uh, velmi špatný, vlastně zvláštní vyjádření. Ale od manažera nevím úplně přesně, proč vlastně má potřebu takhle se z jako vyvlíkávat nebo vlastně do toho i jako zabrušovat, protože podle mě do toho zabrušuje a e, mám pocit, že z toho jako moc nevybrousil. No. Takže United jsme vyhodnotili jako, jako břídili to opět a říkal jsem to při stímu několikrát, e, na konci sezóny, když budou čtvrtý nebo dokonce třetí třeba, tak pochopitelně e, nám, nám to skysne v puse, jak, jak staré mléko. Ale uh, v tuhle chvíli to teda nevypadá jako kdo ví, jak dobře, protože minimálně no, do této do středy zálohy potřebovali po, uh, posílit a v tuhle chvíli, když poslali vlastně dva hráče pryč a jednoho do vězení, tak teda uh, tak je to najednou jako docela znatelné oslabení toho týmu. No. Newcastle United, kluci, který nám trošku zachránili, uh, zachránili přestupové okno, musím říct, že nakonec uh, tam nejsou nesmysly. Kieran Trippier je super za 12 milionů, parádní to pravej, levej, back, pravděpodobně bude hrát zprava teda protože mé target přišel na, na hostování velmi takový jako postivej, pracovitej defenzivní asi spíš ale myslím, že to, co nakonec Newcastle bude potřebovat. Denburn, výborný chlapík, 190 taky 6 centiáků nebo něco, střední i levej v obránce, ale myslím, že ho kupovali do středu v tuhle chvíli, kde je i nakonec Brightonu hrál. Takže žádný nesmysl. A Bruno, Gim, Bruno Gimaraš z Lyonu, velmi, velmi zajímavý záložník. Uvidíme samozřejmě, jak se aklimatizuje v Premier protože nikde není napsáno, že tyhle kluci jako se chytnou okamžitě. Ale ten potenciál je tam ohromný. ohromnej. takže jako dobrý v okno. Vůbec to neznamená, že by samozřejmě se jako Newcastle nutně musel zachránit, protože uh, to fakt jako našlapaný. A jeden musí skolaven. tady z té čtyřky. A to ještě samozřejmě není jasný, že se tam do toho nenamočí. Líc asi ne, ale ten Everton jako kalamity potenciál je tam podle mě ohromný. A Bacha, Bacha, Brentford má 23 to, Erikson samozřejmě fantastický přestup, ale vůbec nevíte, jak bude fungovat. A má, má čtyři prohy v řadě, takže jako ta forma tady teda určitě, určitě není, jo. A 4-1 se Southamptonem, 2-1 z Vos, asi nejsou to jako extra vostudy, ale tohle je podle mě jako znervozňující a těch 23 jim teda stačit podle mě nebude. 30 by mohlo, že když tam urvou pár výher, tak už bych se o ně potom nebál, ale pokud někdo z těch horních, tak ještě Brentford by podle mě do toho padáka mohl to. Teď jsem samozřejmě vám zase zamlčil ty, to hodnocení. Liverpool jsme nakonec dali dvě méně, o dvě méně, to je podle mě přísné. Manchester City dvojku, taky pro, posilovat tým, který vedl z popadní kligu. Manchester United jsme řekli, pět mínus, to je velmi spravedlivý. Newcastle dvojka, bych řekl, a Norwich, na Norwich jdeme, Norwich nepodepsal vůbec nikoho, naopak poslal, a to je jeden z, nej, z nejpřekvapivějších tahů, Toda Kentvela do Bournemouthu, který teda bojuje jako o postup, to je dobře ale tohle byl ještě před rokem prostě jejich v podstatě jako největší loni po Buendiově si, tak to byly jejich jako jejich největší hvězda, jo. takže fakt, že se ho teďka zbavujete vlastně na hostování, ve chvíli, kdy prostě bojete o to, tak tam je něco, tam je něco velmi špatně a vy možná víte co, já ne v tuhle chvíli teda. Southampton asi OK, co jsme dávali, tři, mé, tři ménino, Vili, Vili Caballero je samozřejmě backup na, dobrány, ale není to nic, co by vám jako zachránilo sezónu určitě, dál ty kluky nevím. Spousta, spousta, hráče, spousta týmu se samozřejmě zbavovala hráče jako na, na hostování, který, který vědí, že na hře hrát nebudou, tak je nechají aspoň někde, někde, si zakopat. Což platí i pro Tottenham Hotspur, který nakonec mi dali dvojku, což si myslím, že je hezké. Uh, za, za, to, že se zbavili opravdu jako vlastně čtyř kluků, vlastně čtyř takových jako záložníků, jo. Teď, když na to koukám, tak teda tam dom, Dombele, který ale teda já zrovna dneska, dneska, v drbech jako jsem, jsem psal, že, že on řekl, že kapitolu v Tottenhamu ještě neuzavřel a já si myslím, že ji teda uzavřel, že ten se jako tam nebude vracet, že to není, asi Premier League není na něj a on taky není, myslím, že mentálně nastavený, na, jako aby to byl teda vlastně světový fotbalista, což podle mě za 60 milionů, teď mi, teď mi vypl ten, aha, Vypnul monitor, pardon, tak teď jdu, jdu, jdu zjistit, co se stalo. dobrý, nic moc se strašného nestalo, tak to mám docela radost. A jestli to i nahrává, tak možná. v performance issues. Aha, tak teď se tady něco... Nevím co. Každopádně jedeme dál, přátelé, omlouvám se za technické problémy. A my tady máme... Uh... Jo a toto Hemospert, což je, je to takový trošku, je to trošku záhada. Jejich sportovní řidil, ředitel Parateči samozřejmě po, lovil v Juventusu nakonec na posledních pár dní a přivedl Bentakura a Kuluševskýho, my se říká s tím šb, protože teďka koukám na to all or nothing Juventus a tam říká takový Kuluševský. Tak nevím, já to budu říkat trošku jako víc česky. Takže De Dejan Kuluševský uh, což jsou kluci, který teda jako tam úplně nezářili, ale potenciální samozřejmě nějaký je. Rodrigo asi spíš takový jako tam asi nečekáte, že by ustřelil nějaký ten, ale ten Kluševský může být jako může být fantastický. Takže čtyři kluci, Brian Gill, ten asi ještě je moc mladej na to, Giovanni Lo Celso, taky trošku jako dombele, mám pocit, že ho prostě nevybrali dobře toho kluka, Adele Ali, který potřebuje restartovat někdy, a jestli ho restartuje Frank Lampard, bude to fantastický, ale teda nikde bych, jako, jako nevsázel bych na to, nevsázel bych na to, že se to nutně musí stát. Watford přivedl, uh, Watford především teda odvedl Clauda Ranieriho, to jako, uh, což by byla druhá výměna vlastně letos, a uh, přivedl Roje Hodgsona, který musím říct, že dneska, dneska jsem jezdil na Rotopedu u uh, nějakých league like preview, a kde Sherwood a Matthew Absentushim, takový bývalý, uh, bývalý back dobrý z uh, z mu třeba. Tak vlastně popisovat toho očna, jak je to prostě jako chlapík, který prostě při, jako přinese ten systém a měl by přinést ten systém do obrany, což je to, co tomu Watfordu letos strašně chybí. Protože Watford neudržel čistý konto 30 zápasů. 30 zápasů jsou bez čistého konta. Letos ani jednu. Jako je to je to, je to špatná série, je to ten nakonec důvod, že docela do, jako dopředu do, dopředu máj a k tomu se dostaneme. Chys, čeká je samozřejmě šestí, nejen šestý bodák, ale myslím, že i vlastně zápas o to, kdo půjde s nějakým momentem, s nějakým dobrým nábojem do toho. Od jsme dali čtyrku, což asi nevím, jestli je nějak spravedlivý, že vlastně ty kluky neznám. Ve Zem mu jsme dali 4, protože to asi je spravedlivý, protože ve Zem poměrně zuřivě schánil za A do obrany. Uh, kde bude zraněný Ogbona. Dlouhodobě. Uh, Kurzuma byl taky zraněný. Uh, dost mě teda nepřesvědčuje poslední to. Nakonec uh, úplně nesmyslně namazal na toho Fíka uh, proti Manchester United. I když OK, bo se si mohl paky poradit jinak, jo, ale teda bylo to, bylo to myslím, že vodní vlastně zbrklý. Půl minuty do konce a vy máte míč a neudržíte to. Takže takže tam jsem čekal, že teda někdo do té obrany to. Bo, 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 myslím, že ofrovali spoustu hráčů, ale nepřivedli nikoho a stejně tak potřebovali někoho do útoku, protože vlastně Antonio je furt jejich jediný takový ten jako opravdu střední útočník a to je, myslím, málo. Takže West Ham na to, že opět, jo, opět je v té top 4 a to skoro mi to přišlo jako, ještě tři dny před tím, před koncem přestupáku, mě přišlo, že to vlastně nikdo nechce. Jako jo. Tottenham ještě neměl ty dva kluky, Arsenal neměl vůbec nikoho, West Ham taky ne, Manchester United taky ne, vlastně jako do pytle. Teďka mezi tady, jako jeden tady z těch může schlápnout jackpot, ten jackpot ligy mistrů a ten Tottenham vlastně k tomu teďka Myslím, že minimálně takovým jako nábojem v týmu prostě jo, dobrý, posílili jsme, zbavili jsme se těch, který jsme tady asi třeba úplně nechtěli, tak si myslím, že je na tom teďka, teďka jako nejlíp. A Wolverhampton Wanderers, který teda bohužel, tak to je, já bych jim vlastně dal pětku, protože pustili našeho nejoblíbenějšího hráče, Adamu Treoreho, který, který, ho koupila Barcelona asi jako 56. toho a zaplatí mu nějaký, ne, teďka letos mu zaplatí vlastně něco směšného bude brát pár tisíc, ale uh, tam je, tam, tam je letos ten problém, a taky už jsem to tady jako říkal, že Barcelona prostě má strašně omezený peníze na platy, takže vlastně letos uh, letos neplatí moc, ale uh, máš tam vyhlídku, že prostě v té smlouvě musí být, že příští rok prostě bude brát třeba, nevím, desetkrát tolik, letos bude brát 15, příští rok 150 třeba plácnu, takže to není úplně, že by tam jel za 15 tisíc týdně, o, o čemž se bavilo tak trochu. Ale myslím, že tam má ten, tu dobrou vyhlídku a dokonce myslím, že udělali, co udělali, to bylo dost neuvěřitelný. Jo, že podepsali Umtityho, měl vlastně velkou smlouvu, tak ho místo dvou let podepsali na čtyři a vlastně, že mu rozložili ty peníze, takže vlastně jenom snižovali tu zátěž, která na ně je v téhle sezóně a i nakonec se velmi intenzivně řešilo, jestli vůbec ten Obama jank bude moct být napsaný na soupisku. Ale nakonec jsou tam všichni, mají Fernando Torese, Adamu Traoreho, což, což, je vlastně což je vtipný, protože Adama Traore je odchovanec Adama Traore je odchovanec Barcelony, akorát odchovanec Barcelony, u kterého byste jako asi posledního řekli, ty seš odchovaný z Barcelony, jo? Tam to jsou takový ty malí šikovní kluci, technický, ať už Iniesta, Šavy, Petry uh, Petri, Anzu, ať už dávají prostě kreativní zálohu, nebo, uh, nebo přímo střílej góly. A do toho prostě Adam Traore, který teda není vysoký, ale je teda, je teda našláplej chlapec. Chlapec, jestli někdo našláplej, tak je to to. Takže tohle bylo to, kolik jsme dali, kolik jsme dali Wolves, uh, no Wolves dáváme pětku. Wolf podepsali podle mě Uh, podepsali toho korejce, to tady není, nevidím, neva, ne, nedá se nic dělat. Uh, tak těm bych dal pětku za to, že prostě um, nám sebrali teda Oreho. Že vy víte, vy víte, že já jsem pro něj byl teda velkou, ale velkou slabost. Takže tohle bylo. Uh, tohle bylo shrnutí přestupáků, dál už to uh, se to nebude no, i teď. Teďka jsem to trochu natáh, ale prostě, ještě jsem toho plnej. Pomám se dostaneme, uh, Jirku jsem se vám doporučoval, takže preview víkendu, podíváme se, jsou tam jsou tam, dvě, jsou tam zajímavý ty, zajímavý zápas a to je hned ten jediný zítra, protože ten zbytek se hraje až v týdnu a musím říct, že já uh, nekou, nekoukal jsem na to, fakt jsem neměl čas, takže teďka jaký jako preview vám tady teďka dělat nebudu. Ale samozřejmě Berlin Watford utkání opravdu nejen čestí Bodák i, i, i prostě nějaký pocitovej, ten, kdo vyhraje, tak může se přiblížit té záchraně. Poměrně výrazně. Sean Dyche, když jsem slyšel s ním tiskovku dneska, tak říká, ale zase, jako, ale. my budeme pak stejně pracovat dál, vole, i kdybychom to prohráli, prostě, jo. Takže tam, tam tam bude zajímavý, co s tím vymyslí Roy Hodgson, Burnley asi víme, jako jak budou hrát. Uh, uvidí, uvidíme, jak, jak se jim chytí ten útočník, to myslím, že bude pro tu, pro tu záchranu klíčový a pokud by, uh, pokud by dával, uh, dával ty fíky, tak, tak má jako velkou šanci, protože mají spoustu těch nevodehraných utkání, ale taky chytě to může za chvíli dohnat, jo. uvidí se. Uh, nicméně od Fordu bude chybět teda, myslím, že Ismael sár, který vlastně teďka ještě hraje, který nakonec hraje za Senegal. já jsem to vůbec nepochopil, to byla taky zvláštní saga kdy nejdřív ho jako zraněnýho se, se na měl přiletět vlastně do Afriky za místníma lékařema, aby teda řekli, že je opravdu zraněný, tak letěl zpátky a pak nakonec teda zřejmě, že se uzdravil mezi tím, tak tam odletěl. Asi chápu, že hele, jako pro mě ten Afkon je trošku jako bolestivý sledovat, ale pro mě to musí být jako fantastická událost. A když jako je tým je ve finále, tak myslím, že nastoupíš jako se zlomenou nohou nebo s otřesem mozku, což možná Mané ještě furt má jo, z toho jednoho utkání. Takže, takže naprosto jasný, že, že chtějí udělat teďka všechno pro to, aby, aby to vyhráli. Čili uh, Billy Watford, já musím, já nebudu překvapený, že to bude vlastně opatrný. No, že jako výhra ti strašně pomůže, ale opravdu ta prohra pro ta strašně, strašně, ale strašně uškodí. Takže já moc nečekám, že by... A nedivil bych se, kdyby to, kdyby to bylo vlastně, kdyby to byla bezgolovka, protože, protože bez zesporu, jestli něco Roy Hodgson teďka začne dělat, tak je to, to, aby Watford nebyl tak strašně děravým týmem, kterým zatím, zatím teda opravdu spolehlivě je. Dalším nesmírně zajímavým utkáním bude teda v finále a v Ne... Ještě to chtějí nějak odložit, jako to asi vůbec, jako to, že to chtějí odložit na pondělí, že teďka bře... hráli ještě, hráli někdy ve čtvrtek, ve čtvrtek asi, ve čtvrtek hráli ještě penalty, prodloužení a penalty, prodloužení a penalty, mám pocit, že bylo normální při tom vyřazování, že kdo, kdo to nahrál takhle, tak, tak to jako nebude hráli důstojně to utkání. Čili, Čili strašně, uh, strašně zajímavý, asi když jsem koukal na ten, když jsem koukal na ty týmy, na ty sou, soupisky, tak Mendy v bráně, kulibaly v obraně, uh, Mané Salák se tak jako trošku vyruše, i když ten Salák je asi jako důležitější pro ten tým. Uh, Idrissa Gue, myslím, že tam je zase zase Negalu, to na, u Egyptu máte Elnenyho a pak jednoho z těch Mohamedů, nebo tak, když se to. A teď nemyslím Saláha, teda. Takže tam jako, tam si myslím, že, že by ten Senegal měl vyhrát. Ale samozřejmě v finále uvidí se. Těším se docela na to. Těším se i na ten ten, těším se i na to, na to utkání, to na Newcastle, to bude velmi zajímavý. Rovnou. Projedem to v rychlosti. Dvou teda vlastně jako nových manažerů de facto vezem Watford, tak tady vezem tady bude muset. Burnley Manchester United, velmi, velmi zajímavý, uh, jsem zvědavý. Nevím vlastně, jak teďka se hraje ta Co ten FA Cup? Už to vyhráli United 1-1. Jedna, jedna. Mm, hezky. Tak, ty nebudou veselý, ale to je furt ještě 90 plus 3. Pardon, ne, tady pardon. líbí se mi to, líbí se mi ten font. co, co, co se, co mě teda úplně, a to možná... Já strašně přeskakuju, asi se omlouvám. Ale Fond tohohle, a vy to neuvidíte, řík, aha, mě to, to, to v okno vyskočí, takže vy to neuvidíte, tak to pardon. E, fond těch výsledků je takový jako trošku něco jako logo Juventus Turin, že se malinko si na to musíte zvykat, ale jinak teda musím říct, že ten refresh live sportu jednoznačně e, jednoznačně se mi teda jako líbí. Barevně skvělý, tmavý, ta, ta, ta červeno, e, ostrá, červeno, e, růžová, ta mě teda jako hodně baví. A a celkově teda na jedničku. A, maj, a, mají takový jako silnější fond těch, těch, těch klubů, což mi se, se mi líbí. Manchester City, Brentford, tak to bude, to bude, asi jednoznačný. Norwich, Crystal Palace, uvidíme. Tottenham, Southampton, asi se nám ukážou dva kluci. Aston Villa, Leeds, velmi zajímavý, velmi zajímavý match. Uh, Líc měl to se docela dostával do formy, jestli mu to vydrželo, to nevím. Liverpool, Leicester, vždycky mám z Leicesteru trochu hrůzu. Uh, letos z nich tolik nejde, což se neznamená, že bychom to samozřejmě nemohli prohrát. Už asi budeme mít jako do útok zpátky, ale <laughs> nevím úplně v jaký, v jaký formě, jestli teda v jako vo víkendu ještě hrali. Tak potom aspoň 9. je vlastně, nebo 10. bude čtvrtek, co? 10. hube ve čtvrtek, takže to, to by mohli být už aspoň trošku odpočatý. A pak samozřejmě Wolves Arsenal, nesmírně, nesmírně to. A teďka, ty a to jsem ani nevěděl. Jdete vlastně na nejlepší obranu, ligy, skoro OK. Čísla má samozřejmě City, ale tak ty beru jako, jako anomálii. Wolves má 16, Chelsea 18, Liverpool 19, takže druhá nejlepší obrana ligy. Jdete s tímhle tím teda zlakazet útokem, který vlastně už jako moc útok není. Uh, rozhodně nějaký jako hrozivej a, a tohle vás potká jako poprvé to, divat máte vlastně vysvětlit světu, že s tím útokem to nebude tak špatný nic moc, nic moc uh, a čekal bych čekal bych plchtíčku teda v rychlosti, v rychlosti a asi bych to normálně asi bych to normálně jako pře, uh, trošku překouk ale přátelé uh, čeká nás teďka o víkendu FA Cup, který zase jsem koukal na nějaký sestřihy a FA Cup Magic prostě bylo to tam, bylo to nádherný pardon, jo, jinak vidíte to, ale tohle já nevím, jestli to bude vidět, jo, ale uh, tohle pivo, který dělá můj kámoš. Ono je to teda, jsou to jako, jsou to svijany, jo, ale dělá to v takovýhle neuvěřitelný dvoulitrový machně. Check Flying Legends, hodím vám, hodí pak link, kdybyste, kdybyste měli chuť. Uh, je to výborný kamarád, který si koupil uh, na starý kolena, to ne, jak mu bylo pádě, tak to je mladý kluk si koupil letadlo Vika 15, který má v hradci a musím, říct, že teda si jako život dost užívá, tak tohle je jeden, jeden z jeho nápadů a my máme jeden společný nápad, který myslím, že realizujeme nejdřív na jaře a který bude teda dost fantastický, pivně fantastický, přátelé, máte se na co těšit, ale zpátky k FA Cupu. věci, které bych vypích, jo, protože tady jsou vlastně takový Bormus, Wood, je jeden z těch jako outsiderů, který se dostali to, tak možná škoda, že nedostali někoho lepšího, Liverpool, Cardiff, OK, uh, Tottenham, Brighton, těžký utkání, myslím, že pro oba, Wolves, Norwich, tady asi uh, uvidíme, jako furt je to, furt je to prostě braný teďka, jakože ta první liga, Jestli se dostanete daleko v FA Cupu a vy spadnete z, první, z Premier League, tak je to jako strašný rozdíl, takže tu ligu bez, beze sporu budou a Wolves budou o a opora háry, takže je možný, že tohle bude budou podob, polo Na No a druhou teďka, teďka, měli pauzičku, tak, tak by to tak, tak být nemuselo. Co bych vypích utkání je Kidderminster s West Hamem. Uh, Tak Kidr je přesně taková ta nějaká šestá, sedmá liga, prostě úplně to. A nevím, koho porazili minule, bylo to naprosto, bylo to naprosto fantastický, si můžeme podívat. Uh, vím, že jsem, na to, že jsem na to koukal v nějakým sestřihu prostě a a jsem, jako fakt, fakt musím říct, že, že, to na mě dolehlo. Dolehlo na mě fake up Magic, Kidderminster, tak možná tady, než se, než, se tím, než se, tím, prokličkuju, teda proskroluju, tak tady budem do zejtřka, což asi úplně nechcem, viď? Počká, teď jsem teda Kidderminster jako vůbec, vůbec nezaregistroval. Shrewsbury, to museli hrát tady, to museli hrát tady, hej, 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 jo. Redding, OK. No tak to zase není, není, tak to. Ale jako jestli jsou šestý a Redding ve druhý, tak prostě tak to bylo velký překvapení, Takže ty vedou na West Ham, Asi by to jako bylo hezký, ale my budeme v klidu držet, parce, držet palce ve Hamu. Takže to byl to. To byl... Uh, jsem trošku delší, 39. Sakra, sakra, sakra. Ale teďka bych se nejradši vrhnul na, na vyhlášení těch, těch, těch kopaček který tohle už můžu, tohle už si můžu zavřít, tohle už, už potřebovat nebudu. A my jdeme na, jo, tady Facebook a tohle jsou teda uh, Future a Ultra z nový takový dvojedice Flair. Psal jsem o to, docela teda musím říct, že to jako ta barevnost mě jako baví, že to já mám rád tyhle ty, tyhle ty odvážný ty tyhle ty odvážný, odvážný, designy, kdy to prostě není úplně jako, jako zaprdlý. Je tam, dává se tam i kus tiskovky, kdyby vás jako zajímaly ty, ty, technologie, který jako já bych se tvářil a tady bych vás trošku lakoval, že, že tomu rozumím, ale jako, ale jako nerozumím. Každopádně kopačky, každá cca bůra, takže opravdu jako ta top, top klasa, a jedny, jedny jste mohli vyhrát, když... Jo, ambasadři jsou dobrý. U Ultra je to Antoine Griezmann a Kingsley Coman. OK. A u, u Future je to Neymar, Junior a Luis Suarez. Těž, těžký dvojce, nevím, jak by to dopadlo, přátelé, v deblu. Daj ty, <laughs> kdyby, kdyby hráli. Uh, takže a to, to, co jsem po vás chtěl, je napsat nějaký fotbalový citát a... Vysvětlit ho, ale vysvětlit ho samozřejmě, trošku jsem čekal, těším se na to, nějaký už jsem četl, strašně jsem se smálu některých, těším se samozřejmě na to, především na to vysvětlení, protože jako vybrat ob, jako dobrý citát fotbalový, to zase není takový to, to dáte prostě nejlepší fotbalové citáty a nějaký vyberete, ale trošku to jako kreativně to dopracovat, tak to, to, to je to, co jsem to, co jsem požadoval vlastně a teďka zkusím vybrat jeden, uvidíme, možná jich vyberu víc a dáme hlasovačku na to na na Facebooku, jo, ale, ale pro, projedeme jich pár, uvidíme, jak rychle to bude. Andy Andrea teda, lidé, kteří pracují společně zvítězí ať už proti složitým fotbalovým obranám, či problémům moderní společnosti. Tento citát mám ráda z důvodu myšlenky, že většina z může více a to platí nejen pro fotbal, kdy jeden kdy i když bude se futbalista, fotbalista, nezmůže bez spoluhráčů nic. To říkal dokonce i Cristiano Ronaldo. Teďka v tom Juventus over těk, že prostě sám neudělá nic, že potřebuje 11 kluků. Hezký citát, ale asi, asi to není to. Tenhle, jo, Honza Kocáv, to je fantastický. 26, číslo s velkým významem. Když se střete, sečtete 2 a 6, vynásobíte to, to počtem klubů, ve kterých jsem hrál a vydělíte to, to počtem gólů, které jsem vstřelil hlavou z rohu, správně dospěli jste číslu 25. To bylo bohužel obsazené, tak jsem si musel vzít 26. <laughs> Cilian čeri den po svém přestupu do Vysla Plok vůbec ne, neznám ani tohohle kluka, ale přijde mi to ale jako, přijde mi, to úplně teda fantastický. Irský, OK, <laughs> jako... Tak tohle musím říct, že je teda můj jako velký favorit, tohle taky už můžeme to. Uh, tento citát jsem zvolil zejména to je vysvětlení, pardon, teďka, Samo o sobě to bylo fantastický. máme překvapím, že jsem to neznal. Ten, na rozdíl od spousty další. Tento citát jsem zvolil zejména, protože ačkoliv ve společnosti přetrvává téměř až středověký názor o tom, že kopačky nejsou zrovna nejostřejší tušky v penále, Silian Sheridan ukázal, že když člověk opravdu chce, obětuje tomu volný čas a snaží se, může brilantně proniknout i do tak složitých věcí, jako je matematika či numerologie. Tak jako hele, Honza Kossap zatím teda pro mě jednoznačně favorit, já si to budu asi, já si tady psát bokem, a ale to e, ale, ale tohle, tohle, tohle mě, přijde naprosto, geniální teda. Do, uvidíme, jak se, jak se dostaneme k dalším těm. Jo, a teď doufám, že mi bude fungovat internet, to by dost jako chtělo. Když tak to přehodím někam, dost, dostaneme se tady k tomu, Hele, a 23.00, to by jako zrovna nebyl, to by zrovna neměl být ten, neměl být žádný. Dáme all comments, samozřejmě. Tady, on za. OK, takže teďka nám tady nebudou to, nebudou se otvírat komentáře, tak se podívám, se podívám na ten, na Instagram. Dobro, koncert tady mám svůj. Uh, tady náš pejsek dojemný. Tak jdem tady. V tom případě, kdo, kdo, brání, nevěří gol na brankáři, tak to je samozřejmě legendární, legendární. to ale není to s vysvětlením, takže vlastně ani nevím, kdo to řekl první, čili to úplně nesplňuje to. Tady přece nemůžu dát dohromady 11 zdravých chlapů, taky dobrý. Bartek Vojtěch, Denis Berka, Menu Stát, Supporting a Football, já to budu rovnou, když začneš fandit klubu, Nefaníš mu kvůli trofejím nebo hráčům ani historii, ale faníš ho protože... You found yourself somewhere there. Found a place. Where... Jo, protože se... se tam najdeš a najdeš místo, kam patříš. Za mě tento citát naprosto trefný, ať se týče hráčů nebo fanoušků. Zkrátka opravdu věrní hráči a fanoušci nebudou podporovat tým jen kvůli trofejím, ale i když se nedaří, protože pak teprve se dá říct, že někam patří. To je dost asi krkolomně zdůvodněný, ale, ale hezký. Uh, musím říct, že myslím, že i Bill Shankly, který byl samozřejmě jako uh, nesmírnou studnicí uh, Legenda Liverpoolu, tak měl jeden takovej, jako když nám nefandíte, když prohráváme nebo remizujeme, tak nám nefandíte, když vyhráváme. To je do, taky, taky dosto, no. Prostě musíme, mu v dobrém i zlém, nakonec, takhle by se to dal skrnout. Čím více gólů <dáme>, dáme, tím více vodu máme. Ludvík Hovorka. Uh, jak to ho, ho, myslel, ho, dozvíte se v mém komentáři pod přímo. Ano, děkujeme. Bobby Robson řekl, že <laughs> po je nejdůležitější prvních 90 minut. <laughs> Já to milu. Uh, sometimes may be good, sometimes may be shit. To asi nepotřebujeme překládat. Odpověď genera za na otázku o týmu Ofi Kreta, které trénoval. I takové život, jednoznačně. Nic jsem neplatila, ta částka absolutně nesouhlasí, Tomáš vyšlo už 2007. Vona, on jak to řekl, je trošku jinak. Já myslím, že tady se musím Tomáše zastat. S tady mimochodem jsme dělali rozhovor výborný do aplikací, hrozně milý kluk. Ale i když tohle už mu nikdo neodpáře, tak on to řekl trošku jinak nakonec. Co, co chtím chtěl říct, prošustit to, akorát to zaplatil někdo jiný a bylo to méně, než si novináři mysleli. Ve fotbale vás vždycky soudí podle posledního zápasu. Je jedno, kdo a co umíte. Všichni pamatují jenom ten poslední zápas. Ty ano, tohle je legendární. Ne, že jsem toho hráče měl velmi rád, ale navíc zde řekl velkou pravdu. Pro hráče je to velký tlak, když se jim najednou nedaří a ostatní za to kritizují. Vidím to každý víkend v nejprestižnějších soutěžích a zažil jsem to i osobně. Protože emoce jsou v jak v profesionálním fotbale, tak i v amatérském. Důležité ovšem je věřit sám sebe a ty dovednosti nik nikam nezmizely. To je hezké, to je hezké. My, my name is Karlmann. není to tak jako vtipné, ale, ale je to, hezké, musím říct. Jeden když fotbal je jednoduchá hra, 90. 22 mužů nahání 90 minut loptu a na konci vždy vyhráli Němci. Ano, to je samozřejmě skvělý. A musím říct, že v té době, době, to bylo i velmi, velmi platný. Teda. Tak tohle byly na Instagramu, jo, to bylo na mém Instagramu takyž. U mě na Instagramu to takyž překvapivě vlastně moc jako nefrčelo, musím říct. Hele, já to mi neříkej, ale že já se tady neto. Já se to když tak teda zkusím asi otevřít, ale já bych chtěl, aby se to viděli i vy. Aj, uh, to mě mrzí, to mě mrzí, přátelé. Ale jak já teďka se z toho dostanu to podíváme se teda na to, podíváme se na, uh, na Football Fanatics aspoň. Uh, budu to tady mít v češtině? Budu to tady mít. Kde vlastně bylo víc těch těch. Někdo to samozřejmě, někdo to samozřejmě uh, Dával tam i tam, což, což chápu, já jsem to vlastně vyhlasoval u sebe i u toho, takhle jsme byli domluveni s Pumou, uvidíme, jestli to, jestli to příště osekáme, jenom, jenom na to. Uh, ale vlastně fantasticky to fungovalo tady na football Fanatics a skoro stejně u mě na profilu, přestože ten pochopitelně má mnohem víc, ale asi tak... 28 000, asi tak 28 krát vlastně víc zhruba sledujících. Ale evidentně kopačky prostě budeme pravděpodobně řešit tady. Ronaldo zmínil mentalitu hráčů United, ještě aby ne. Kdybych věděl, že má k večeři koňský hovno, tak bych si ho dal taky. Trojdýny. <laughs> jo, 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 tak trojdýny je mazlík z Watfordu. Teďka už myslím, že někam přestoupil nakonec. Ale takový kluk, který snad jako seděl dokonce v base, prostě neuvěřitelný příběh a nakonec to dotáhl strašně daleko v tom fotbalu. Dokonce šel Arsenal jednu dobu a on prostě tvrdě jak zůstal ve Watfordu a je autorem takového toho legendárního gólu, kdy Lester kopal penaltu a z Watf Watford z protiútoku vlastně uh, otočili a postoupili tenkrát, tuším, nevím jestli přímo do, do ligy nebo, nebo v té baráži. Básník chtěl říci, že Ronaldo je pro spoustu hráčů obrovský vzor a že by hráči udělali všechno proto, aby byli na stejné výkonnosti jako on. Tak to asi by šlo napsat vtipnejte, ale děkujeme Láďa Král. Část mé práce, kterou se nikdy nenaučí milovat, je rozšiřování před zápasem. Z duše to nenávidím, je mi to odporné, není to nic jiného, než masturbace kondičních trenérů. Andrea Pirlo, uh, myslím, že měl ještě jeden a to bylo něco jako, jo, že se to rozšiřuje před fotbalem a jestli vy se rozšiřujete před sexem velmi vtipný. Myslím, že to pochopí 10 z 11 z 10 fotbalistů. A zároveň Andreovi Pirlovi a Puma Football Fanatics slibou, že případnou výhru bych nikdy neobul na rozcvičku. To je velmi, to je velmi dobrý. OK, 10 v P, píšu to. To je, <laughs> My... tohle, se, tohle se mi líbí, jo. tady tu kreativitu jsem přesně chtěl slyšet. Tým A vyhrál, protože dal více gólů než tým B, jasně, zjevně chtěl vás naznačit, jak fotbal je jednoduchá hra a že rozhodčího ani není potřeba, protože určit, který ze dvou počítal na, na čísel na je větší, by dokázal snad i Pavel Pogba a možná dokonce i Mezil. Velmi dobrý, velmi dobrý usage našich oblíbených hráčů. Tady Gary Lineker ještě jednou. Jasný kontakt, jasná penalta. David Liberský po brutální faru Josefa Pushbauer. Ježíš to bylo hrozný, no. Pak musel David kvůli faulu postoupit 37 operací a tři roky následné rehabilitace. Fotbalu se nadále věnoval až pouze jako stand-up komik a trávníku. To je dost přesný. Fabio, skoro tak, ale jako velmi, velmi dobrý, velmi dobrá práce teda. Nic člověka nenabudí víc, než když vás někdo podceňuje a umyslně snižuje. Přijde zápas a je to na vás, tak se předveďte. Eden Hazard. Eden tím chtěl asi říci, že prásknul do sebe sedm happy mealů po přílotu do Madridu vypadá jako nadlidský výkon. Natož pár měsíců v kuse. Je fakt, že se trošku vypáp, chlapec, a nakonec, nakonec nikam nešel, co? My jsme ho měli hodně, Hodně jsme ho měli v drbech, ale nakonec teda zůstal v Madridu a myslím, že tam asi tam hraje golf s Bailem, no. Těžko říct. Fotbalový tým je jako krásná žena. Když jí, řeknete, když jí to řeknete, zapomene, že je krásná. Arzen Wenger to žádný vysvětlení nepotřebuje. To je asi moc filozofický. Kdo se vrací, nevěří Golmanovi, samozřejmě legendární. A ono to půjde ne, že ne. Jaromír Bosák, tento legendární bar, chtěl poukázat na to, že není problém si v nejlepším zápase mistrovství Evropy 20. století namazat tulipány na chleba. Tak to musí být jistý 3-2. Na Bosákovou hlášku strana, jako ne, nepamatuju, ale musím říct, že ve to utkání je boží. Jednu chvíli jsem se ho pouštěl, jako když mi bylo smutno. Jo, tady je. Ježíš, tenhle to, ten, tohle je skvělý. No. Uh, nejdřív jsem šel doleva on taky, pak jsem šel doprava on taky. A pak já pak šel zase doleva a on šel na párek. Zlatan tím chtěl říct, že, že je Bůh. A myslím, že myslím, že to bylo o hippie, jo, snad čoveče. Nejsem si jistý asi. If you can't to jsem vlastně říkal tady, pokud nás nám nefandí, když prohráváme nebo hráváme, tak nám nefaní, když, když, vyhráváme. Football bloody hell, si dále s Nevím, jestli k tomuhle potřeba nějaký komentář. Fotbal jsou emoce a láska. Jednoznačně si chy naprosto souhlasíme. Můžete změnit pohlaví, náboženství, manželku, ale nikdy svůj fotbalový klub. King Eric Antona. Myslím, že každý správný fanoušek ví, co tím myslel. Když fandím, tak fandím, děj se, co děje. Tak to myslím, že by mohla být moto naši, nás fotbalových fanatiků. Eee, jo, tady ještě jednou Wenger. Že přehná nás... Vál... Dobře, tak to asi necháme, ale hezký, děkujem. Děkujem, děkujem Tome. Ronaldo změnil mentalitu hráčů, ne? Teď ještě aby ne, koňský Já tak to už jsme vlastně měli ve dne, jasně. Uh, výborná. Le Petit Prince Paul. Je příliš komerční. Dříve jsme hráli pro lásku ke klubovému a reprezentačnímu drezu, i když jsme byli profesionálové. Eusebio. Co tím chtěl básník říci? Když, když se fotbal hraje srdcem, je to ta nejkrásnější podívaná. Proč? protože se kolikrát stávají ty nejkrásnější situace, kdy se i zdánlivě beznadějná prohra může proměnit ve velkou lepou výhru. Proto by se někteří dnešní hráči měli víc zaměřit na svůj výkon, jak na to, než na to. Asi bych napsal, než na to, kolik berou peněz. Ano, zdravíme Pavla, pokud budou Manchester United. Jednoznačně se tady podíváme jestli to, če fakt jo, my to. Zkusíme vypnout, zapnout teda a pak se tam ještě podíváme. Ale to je zvláštní, to by mě mrzelo, člověč, to by mě mrzelo, protože by to trošku znevažovalo. Přečtem ty nejrelevantnější a pak zkusíme to, pak zkusíme, ale ono, oni by možná měli vyskákat všechny nakonec. Dobrý, dojedeme, dojedeme Facebook, uh, tohle je hezký, tohle je hezký samozřejmě. Největší věci v životě dosáhly lidé, kteří bychom na začátku považovali za bláznivé a přesto... Kdybychom neměli tyto bláznivé nápady, svět by byl hloupější. Arzem Wenger jasně. Kdyby Mourinho v roce 2004 nevyhrál sportem ligu mistrů a Řecko nevyhrálo euro, tak by Wenger a s ním celý fotbalový svět udělal spoustu hloupých rozhodnutí. <laughs> no tohle kouzlo asi vyprchalo, protože jinak nechápu, co dělá Fred do dneška v United. <laughs> Velmi hezký labuťák, že je, tak to mě rozpobavilo. teda. Uh, taky, ale furt teda musím říct, že... <laughs> Honza uh, uh, Kocáb teda vede zatím pro mě jo? jak já říkávám, když hraje blbě je třeba mít dobrý účest tak uh, pochopitelně, nic se mi platí, částka nesouhlasí ano a ve fotbale všechno podle posledního zápasu to je to jasně uh, Thierry Andry asi chtěl do světa povědět poslední titul, ale ne, nechtěl moc rýpadou fanoušků a za posledních marných 18 let i do svého tábora. 18 let nejste marný, ne? Takhle za 100. 2004, to byly Invincibles, své. No, ale to jako, furt, furt je tam hezký staďák. Tady furt, ještě, ještě tady mám vlastně tu, ještě tady mám dvě možná, bych pak taky mohl dát do placu nějakého toho Arzena Vengra, ještě od eh, něj Dobrovský, jak dělali. Čím více volu dáme, tím více budu máme, Luděk hovore. Ano, to, to už jsme říkali oni by to tam chtěli dovést na saních, to mi řekni, trénují oni vůbec střelbu, ty vole? <laughs> Třeba jí mají zakázanou od doktora, já nevím, jasně, legendárka. Honzo, Honzo, pojďte k nám, Václav trbách chystající <laughs> se psát <psalý>, sorry. <laughs> Tohle byl rozhovor Hon Honzi Kolera, tenkrát po derby, a teď nevím, jestli hrál za, už za Spartu, nebo ještě za Bohemku. Oj, saky, vyšperkovaný tyhle utkání. Když mi bylo 17, Arzen Wenger mě pozval na kuklu Arzenu, odmítl jsem. zatant nechodí do dražby, na dražby. <laughs> Cajk. Co umí tenhle Keriu s míčem, to já zvládnu s pomerančem. Zlatan Ibrahimovič. Keriu, John Keriu, no vlastně toho jsem úplně zapomněl, člověče. Básník chtěl, tímto citátem, mě už to přestává mluvit, pánové. Chtěl tímto Adámy, nebo dámo spíš vzhledem procentuálnímu rozložení, i když, i když teďka jsme koukali, že Blade na sleduje míň holek než, než to, než fotbal to jsem byl z překvapený. Teda. Na neschopnost tehdejšího hráče uh, Aston Villa Johna Kerryho, který si dovolil zkritizovat jeho kličky. <laughs> Nic jsem neplatil a ta částka je souhlasí jasně. Football is Live, Danny Rochas. Skvělý citát ze skvělého vtipného seriálu uh, Ted Lasso, Jestli jste nevěděli, určitě si dejte to je fakt. Uh, a můžete, můžu říct, klidně to dejte i s manželkou, s přítelkyní, nebo to, že to uh, je to vo fotbale, ale není to. Vlastně se to bolí být každému, podle mě. Porážka je prostě slovo Pep Guardiola, tady je to celkem jasný, s jeho vítěznou orou mentalitům tomu asi není co dodat, snad jenom výhra není všechno, víra je to jediné. OK, dobrý, dvoj, uh, dvoj citá takovýhle, to se mi líbí. Zatím furt jsem teda, musím říct, a teď já doufám, že se tady to... <laughs> jo, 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 tak, tak, dobrý, tak, tak jsme to rozklikli. Jestli se tam nic nějaký neobjeví, tak se strašně omlouvám, ale prostě tohle je asi maximum, co teďka můj prohlížeč, nevím, co, se stěje. No jistě, dokonalý fotbal je ten, který skončí 0-0. Bez střely na bránu, tudíž nikdo neudělal chybu a tím fotbal můžeme považovat za dokonalý fanoušek defenzivního klubu fotbalu. Fanklub defenzivního fotbalu, samozřejmě výborná stránka, rozhodně sledujte. Má to něco do sebe, nenadarmo se říká, že fotbal je o chybách. Cajk. Ten náš egonetky je tak blbej, jak daleko vidí. Tenhle citát má pro mě hloupou protože demonstruje ty. Ono, to ono pověstné srdíčko. Egon, to byl vůch, asi jo, co? E, jo, Jan Raš, nikdy jsem se nedokázal v Itálii usadit, bylo to jako žít v cizí zemi. Odpověď pana Rašina dotaz novináře, zdali byl v sezóně 87-88, kdy byl v italském Turině, homesick, když se mu teda stejskalo. Musím říct, že sama odpověď mě tehdy naprosto zničila a směju se jí i teď, když píšu tento komentář. Já teda fakt, já jsem to tady, já jsem to tak dokonce komentoval. Tohle, tohle je forek Kennyho Dalglishe, který prostě, kterýho se ptali, jak se mu, jak se Janovi Rašovi líbilo v, v, v Itálii. <laughs> a on řekl, on mi říkal, že to je prostě hra v Itálii, že to je pro jako hra v úplně cizí zemi. A takhle on, prostě Kenny Dalglish byl takovýhle jako uh, šprýmař, velmi dobrý. Takže já myslím, že, já myslím, že to je dál v ten. A jestli to Rašpak říkal 2005, tak už si z toho jenom dělal zpětně prdel. Teda. Takže tady si myslím, že... Uh, I was, it was like living in a foreign country. Jo, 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 já, já vím, že toto, ale myslím, že nejdřív to, uh, nejdřív to říkal teda... Nejdřív to říkal... Nejdřív to podle mě říkal... Já, já bych přísal, že to říkal nejdřív ten, nejdřív... Uh, Dál víc, ale třeba ne. Další, Michal Čekaj, proč ženy nekomentují zápasy? Fotbalisté nemohou běhat tak rychle, jako ženy umí rychle mluvit. Miroslav Dalževič, trenér Chorvatska, uh, úsměvné, ano, nemám doma čtyři ženy. K vítězství potřebujete dát o jeden gol víc, než váš soupeř, Johan Krave. Hráčka takzvaně Simpy můžeš po zápase se vymluvat na co, na co chceš? Uh, jasný, jasná věc. Ježí se pokud muž sleduje tři fotbalové zápasy za sebou, měl by jí prohážet za legálně mrtvého. Náš dopisovatel Jiří Semela, ano, který evidentně tohle praktikuje velmi, velmi, často. Jo, Ježíš, tohle je dobrý, Zlatan zase. Dívali jsme se na playlist, dívali jsme se všatně na playlist Davida Beckhama a byla byl tam, byl tam samý Justin Bieber, Jonas Brothers a Selena Gomez. Je fajn vědět, že David Beckham alespoň na něco nemá dobrý vkus. <laughs> Výborný, velmi dobrý, Patlik Vydlář, Tak to bych, to bych přidal teda jako. I když jako ona je vlastně tak dobrá, už ta Zlatanova, že se k tomu nedalo to, no. Ne, Patlik Vidláš, tady to píšu blbě, ale asi toto. Tak, football is not just game I play. Football is who I am, who I am, what I am and why I am. It's every second in the clock, every moment of my life. Je hezký, tak to je pěkný přesně, to je, to je, to je popis fotbalového fanatika jo, tohle byl tohle byl Zlatanto s nějakýma uh, tetováním, kde byli skuteční lidé, kteří trpěli hlady uh, to bych ještě potřeboval vyzkoušet, ale ale velmi, velmi dobrý, díky Petr Bezděk futboly jsme Simple Man, 22 Men Chase a Ball, to je Gary legendární hej Milánku, my my jsme nosiči vody <laughs> nic jsem ta částka. A Lukáš Ruška, zdravíme, zdravíme. Uh, jasně Ujfy. Karel Poborský, oči nahoře, hlava otevřená. Ty od kdo to bude? kozorský, nebo někdo takový, ne? Si nevybavuju čuveče. Sometimes in football you have to score goals, <laughs> Thierry Klučina tím pravděpodobně chtěl říct, že když se párkrát ukopnete a na hru dáte gol, tak je to asi o trochu lepší, než goly nedávat. Sice nevím, co na tom můj oblíbený fanklub defenzivního fotbalu, ale pokud se tímhle Franti skutečně řídil, tak zapomněl, že sometimes neznamená vytvořit gol ve dvě třetinek zápasu. No jo, no. Ty Riány byl neskutečný. Slavia koupila Mercedes a nechalo, ho vědět, garáže Petr Švancar 2004 samozřejmě. Uh, vzpomínka na anglažová ze Slávy, tak to ale není, to není vlastně nic, nic toho. Football bloody hell. Uh, jasně. Lineker. Everything. tohle výborný. Everything in our favor was against us. Všechno v náš prospěch bylo proti nám, Danny A vysvětlení, Danny byl legenda, o to tomhle mu to hovoří za vše, jasně. Ten náš Egon, je blbej, je tak blbej, jak, jak daleko vidí. pásní tím chtěl říct, že Egon vůch není nejostřejší tuška v penále, jasně. Uh, when I die, uh, don't bring me to the hospital, bring me to Anfield. I was born there and I will die there. Viděl jsem teďka dokument, že ráda bylo to teda musím říct, že opravdu jako co on tam zažil v tom Liverpoolu a jak uh, ještě s tím Benitézem, který je velmi takový jako chladný, který ti tím moc nepomůže, že by tě objal nebo ti pomohl v těžkých chvílích. Tak tam musel vlastně šíleně trpět jako. A to, že teda nakonec mu ten opravdu ten uh, titul uklouzl do slova pod nohama nebo rukama. To je vlastně jako hrozně, hrozně, smutný. Ale teda, ale zase, pod, když, jsem, když jsem to dokoukal, tak eh, ano, jasně, Steven Gerrard tady teďka eh, jeden z nejnenáviděnějších lidí toho, ale já teda se ho musím jako vlastně zastat, jako že to byl, to byl velký borák teda. Tak, when Star start jo, tohle je to, ano, jasně, tohle je Denis Berkám s tím, že teda komu bys měl fandit. Obzvlášť Čecháči jsou známí tím, že jsou fanoušci úspěchu. Tady Berkám popisuje něco, co mě donutilo milovat fotbal, co mě donutilo milovat Arsenal. A pak by to mělo být a taky, že tam tomu teda hodně pomohl přestup Little Mozarta, který mimochodem nosil pumy. Ano, jednoznačně, víme, víme. Tomáš Rosický, starý pumař. Já bych normálně útokl. Jsem si dával chvíli levá, pravá, pod sem. Měl jsem násko všechno na pohodě. Pak tam byla kosa, no, od toho koše. Fakt kontakt tam byl Julius Slavický, no jasně. E Zdeď jsem ocenil podrobný popis útočného úniku Juliuse, který byl ale bohužel zastaven skvělý zákrokem od koše na, opad, na, odpadky. Skvělá, mít takhle dva koše na stoperek v Barceloně možná by nehrál Evropskou ligu, ale ligu mistrů. Hele, teď tam budou mý chlapů, čověče. Ještě bude, to ještě bude hezký. Uh, musím říct, že chystá se vyšehrat do kin, strašně se těším, strašně se těším. Určitě bych se ku, Kubovi vlastně vozval a zkusil si něco vymyslet, že mohl by být vlastně, mohl available pro nějaký promo. Narazil jsem si míč, uh, Michal narazil jsem si míč s Pavlem Horbátem, který mi ho dal do běhu. Ucítil jsem už baro na nohu a spadl. Kontakt tam byl, jasně, Limberský, no. Ano, prostě genius. Je příliš komerční, tohle už jsme, tohle už jsme tady měli, to byl ten Eusebio, peníze kazí fotbal, hlavně UBF a Mafia, miluji odané lidi fotbalu a fotbalové srdcaře. Tak to je velmi správné, ale se to nevyhraje. A tohle, jo, tohle bylo teda boží, ale bohužel teda tam jako vlastně... Uh, <laughs> druhý nejoblímější citát hned po odpovědi Petra Krauče na otázku, co by byl, kdyby nebyl fotbalistou, řekl, že panice. Vím, <laughs> vím, velmi správný. A tohle je teda Eric Antona, který cituje Shakespearea na nějakém předávání jako FIFA Awards a je to teda hodně, ale hodně hluboký a dokud si člověk jako ne, nepustí to druhý to, uh, nechci to tady pouštět, ale pokud si nepustí to druhý video, kde to vlastně se vysvětluje, tak podle mě nemáte šanci vůbec to pochopit. Nebo aspoň já jsem teda neměl. Když milujete fotbal, musíte milovat rosického. Dobrej, dobrej, dobrý, hodně dobrý. citát, no jasně. Nenadarmo i přes všechny zdravotní patály jeho venkve držel tak dlouho na Emirates. Pro mě srdcovka a nejoblíbenější hráč společně s Alrym. Škoda zranění jedno jasně. By the way, nosil pumy většinou kamery kariéry. Ano, ano, víme. Uh, v reakci na tvrzení, že jeho tým... OK. Každý si myslí, že má doma nejhezčí ženu. V reakci na tvrzení asi Alexa Fergasna, že jeho tým je nejlepší v lize po Arsenalu. Jasně, jsem Wenger. V Liverpoolu jsou jen dva dobré týmy. Liverpool a Bčko Liverpoolu. Byl Shankly legendární uh, legendární hláška samozřejmě. Já, já, musím, ještě měl jednu, ještě měl. Kdyby hrál Everton na mé zahradě, zatáhnul bych závěsy. <laughs> Velmi dobrý. Ty jsi tak hnusný, že by tě jinde nechtěli. Tři má Petra Šiltna v Nottinghamu Brian Clough. Brian Clough je ten, jo, já nevím, nakolik jako máte, jste šli do historie toho anglického fotbalu, ale Brian Clough je teda neuvěřitelný typ, který vlastně trénoval Nottingham. S Nottinghamem to tenkrát vyhrál dvakrát, mám pocit. Pak trénoval snad Leeds chvíli. já už se nepamatuju. Ale teda jako to byl, to byl jako velký bůh. Křivánek měl včera 11 piv, kot jenom 8, ovce měl 7 a Jarda 17, jasná věc. E, co byste byl, kdybyste nebyl fotbalista? Ty takhle určitě nejspíš panic, ano, tak to už jsme to, to už jsme měli. O, on šel doleva taky, e, pak šel doprava a on šel se na párek, to už jsme taky měli zlataná. Hrát fotbal je velmi jednoduché, ale hrát jednoduchý fotbal, to je jedna z nejtěžších věcí na světě. Krajf jednoznačně, Krajf je fantastický na, na citáty e, jeho myšlenky bez debat změřili, změnili moderní fotbal. Jednoznačně jeden úplně jako mastermind a možná, možná vlastně nejvlivnější hráč jako druhý polovin 20. století I s tou návazností, jak, co vlastně provedl, provedl udělal v Barceloně, tak to. Podstatní jsou tři body na všechno ostatní se vyser, tak to je pochopitelně to. Pavel Karoch Sančís. <laughs> mělo to znamenat asi Sanchez, ale u tohoto fotbalového vlastní plamínka, člověk nikdy neví. Čet, če, ten komentář je fantastický a tohle asi by to bylo ještě. Hele, Jakub Hlaváč, dávám to bokem, ale ale jako na mě, na mě to je medaile, ale ještě to není tak pro, pro, propracovaný. <laughs> Zlat Jo, to je výborný. Zlatan Ibrahimov se vrátil s angažma v USA a odpovídal na otázky novinářů. Na Jeden z nich si trochu lípnul. Zlatan, je ti už 38 let, jak to zvládat proti mladým klukům? Místo běhání střílím ze 40 metrů. Já nevím, jestli se na to pamatujete. To byl jeho první zápas podle mě v uh, Major League Soccer, kdy tam vypustil něco takového. Bylo to úplně, úplně neuvěřitelný. A viděl jsem ho tam hrát, vlastně viděl, byl jsem na něj, se podíval v Los Angeles. A v Paříži, viděl, no, jsem dvakrát, dvakrát jsem viděl Zlatana na říkouči. Oh. A co na to Martinášek? tak to je pochopitelné. Taky, taky počkej, Marti, Martin je ten trenér. Ty vole, se mi, Maško, já se mi začínají Jeden je trenér a jeden je to. Jeden je ten, který teďka stávkoval v TT, To musím dohledat, teda, pardon, ale to asi jako. Jako to, na, na kopačky to není rozhodně. Jo, if I die, I'm going to ask God where the referees are before choosing between heaven and hell. Jo, to je velká otázka, <laughs> s fotbalovými, uh, s fotbalovými rozhodčími, ano, to je, je fakt, že teďka, teda let, letos, je to zase, letos to zase takový zmatený a přesně, co potom jsme viděli euro, jak je možný to perfektně pískat, hele, já už jsem hrozně dlouhé, věď, 1.08. Přátelé, já to projedu rychle, uh, hláška z, z Vyšehradu teďka, Jo, někomu to trvá díl, někomu kratší chvíle. To je ten proslov, vlastně to je i z traileru na tom, na tom filmu. Na ten film by hrát, tak to si dejte. Uh, Meke on club. Jasně. Uh to slova, slogan Barcelony, teď zrovna přesně, jak dočítám tu knížku o ní, Kdy teda furt ještě není ten I'm making. zatím furt tam jenom plká o tom, jak se jim jako dařilo a mě nejvíc zajímá, proč se to tak vysypalo za toho, uh, toho Bartomeu Bar -to a co, co, bylo, co byly ty chyby a to, a mám pocit, že se k tomu nedostanou, byl strašně naštvaný, protože jsem se hrozně na tu knížku těla těšil a doufal jsem, že, že z ní to jako vypadne. Takže jasně, ty vole, ať budou prdele, v životě nebyli v krizi, ty vole. o to právě víc vůle, když se nedaří a zlomí se to. Jasně. Ivan Horník a, my, a Milan Brabe. Svatá pravda, která mi rezonuje, kdykoliv my si se dívám na fotbal, tak faním týmu, který prohrává a užívám si tým. Ten okamžik, kdy to otočí. Ano, ano. Incenaci pánů Petr Štvrtníček a Jiří Lábu jsem viděl asi stokrát. To myslím, že my všichni kamaráde. No. To je jako naprostá božárna. Ten fotbal se prostě musí dělat s pružnými klukama, jako si ty se nechci dožít doby, kdy budu chodit na fotbal, aniž bych nevěděl, jak to dopadne. <laughs> Střední oplatek do, uh, uplatek od pružíš, velmi dobrý. Give me ten planks of wood and Zidane and I will win the Champions League. Alex Ferguson. <laughs> Ocenění Zidanových kvalit, ale dá se říct i svých manažerských. <laughs> Very good point. Já jsem každý rok říkal, že můj cíl je získat sezonu 90 bodů, takže hráči Jenže hráči mi to vždycky dojebali už ve druhém kole, Ladislav Škorpil. Ježíš, on byl výborný vlastně, Škorpil měl výborný hlášky. <laughs> Zdeněk Prokop, taky bych, člověče, asi to, ale furt teda musím říct, uh, musím říct, že furt za mě vede to. Když někdo řekne Petr Čech, tak jakož ho znám o sobě, tak se mi baví on. <laughs> To bylo hrozně uh, He likes having the ball playing football passes. It's like an orchestra, but it's a silent song. I like heavy metal. Jasně. Klopp srovnává styl svého týmu se s Wengerem. Jasná věc. Z uh, Denda Grešek, znavíme, no tak to. Jsem, nejsem překvapený, že jsi zmínil právě klopa. Bele, bížíme se, poslední tři. If you can't support, uh, to už jsme viděli, uh, byl Shankly. Měřte k obloze a dostanete se na strop. Usilujte o strop a dostanete se na zemi. UZB je malé to znamená i velké úspě malé úspěchy. Když něco umíš, tak usiluj dokonalost, jen tak se ty dokonalosti alespoň přiblížíš. It's a fucking disgrace. Paul Pogba. Jo, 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 Hele, velmi dobrý. Hele, já jsem to. Děkuju všem, je to super to, super kousky. <laughs> Super a mě v té si přijde, mě nejvíc baví furt ten tady Honza Kocáv, který zároveň, zároveň je myslím, že je jedním úplně z prvních fanoušků, teda jako, co jsme tady byli, takže bych, bych to teda hodil jemu. Ještě, jestli si pamatujete, co jsem tam dával, tak to můžeme dát tuto hlasovačku, ale to už bych poslal asi něco jiného, ale kopačky teda... mám, to tady, mám tady těch pět, takhle, mám tady těch pět za sebou, když, se nebude chtít Honza Kocáp, tak, tak to pošlem nám, ale v tuhle chvíli bych teda srdíčkem tady to takhle stvánil. Děkuji moc, že jste se účastnili, zkusím vymyslet něco dalšího, až nevím, kdy jako budou, budou, další kopačky, ale určitě o nich, o nich když tak něco uděláme. Momluvám se, že to bylo tak dlouhý, já to za pár hodin odjíždím nahory, tak já to jdu teda akorát uploadovat a to a Přeju vám krásný týden, určitě příští týden asi jako natáčet nebudu, pokud tam nenajdu něco fantastického, to, ale já myslím, že ani nebudu mít jako prostě často pořádně sledovat. Takže možná si dáme samery toho dalšího kola nebo těch dalších dvou kol, nebo, nebo třeba až za 14 dní, teď to prostě jako nebudu stíhat. Takže děkuji moc, děkuji moc za to. Mrkněte, jestli jste tady jenom tady na YouTube nebo, nebo na Spotify, mrkněte i na Instagram, na, na Facebook, tam zkusím dávat i průběžně nějaké věci, to asi jde, ale kameru a a nebo kamerku, a, ale ten, a tenhle mikrák tam asi sebou táhat nebudu. Díky moc. Dobrou noc, přátelé. No, vy už asi budete mít skoro ráno, než já to tam všechno poskládám, ale to. Uh, co tady dáme nakonec? Zlučíme se kopačkami, ať jsou hezky vidět. Tak. Díky, byli jste skvělí, vydrželi jste to hodina a čtvrt. Čím dál další <laughs> zdár.